Dal jsem si malou honičku se smrťáky. Jo? Jak malou? Ztratili jsme muže. Prista. Mám ti jeho jméno vyryt na prsa. Půjdeme na lov. Za denního světla? On se snad doopravdy posral. Namaž se krémem proti slunci, krasavče. Ještě slovo, čuráku. A pošlu tě zpátky do Buranova ve futrále. Líbí se mi, když mluvíš prostě. Snažíme se je přilákat, ne vystrašit. Jo, ale některý z nás ve tmě neviděj, ty hajzle plešatej. Co mám jako dělat? Kup si bifokály, dědo. Drž krok s dobou. Vyličte si v prdáli, zmrtí hnusný! Nikdo tam není! Kde je balík s bombou? Nechal jsem ho v tom tunelu. Dej mi zbytek těch feromonů. Běžte tímhle tunelem! Běžte! Vy zřejmě nevíte, s kým máte co dělat! Chci se tě na něco zeptat, ty skurvenej hajzle. Vysvětlíš nám, jak se Noumek dostal k tomuhle prstenu? Reinharte, ty mi můžeš políbit prdel. Hele, kolik si s tímhle zabil upíru? Pořád ještě málo, nácku. Jen si kecej, Santusáku, aspoň tě na onen svět pošlu s větší chutí. To znám, to je starý. Jen se předveď, sráči. Pak se srovnáme. Jak říkal můj táta předtím, než zabil mámu. Nakonec to musíš udělat sám. A taky říkal... Umíš se červenat?